mi povědět trošku o tvý cestě, protože my když, já nevím, jak dlouho se známe, to bude už dlouho, je? Já to vím přesně. Tak od roku 2020, kdy jsem si založila LinkedIn. Hustý. LinkedIn nás vedl dohromady. Známe se teda od roku 2020, to je 4 roky. Je rok 2025, 5 let. Už skoro 6. Počítáš líp než já, no. Jo, ale to jsme ještě vykal. Takže 2021 to bylo takový, tam jsme se poznali nejvíc. Nice. K tomu se dostaneme. No hala, a mně přijde extrémně zajímavý na té tvý story, kde ty jsi začala, kde jsi studovala a kam ses dostala. Protože poslední jako projekty jsme spolu dělali hodně v salesu. Pojď mi trošku víc povědět o tom, jak to vůbec jde dohromady. Jo, tak já začnu úplně od začátku. Já jsem začala na umělecké střední škole, kde jsem studovala design interiéru a úplně nejvíc jsem se bála toho, že to nebude ten můj obor do konce života. Měla jsem pocit, že tam jsem si prostě rozhodla, co budu v životě dělat. A když už jsem tak ve druháku, ve třetíku zjišťovala, že to asi nebude úplně ono, tak jsem měla pocit, že to je největší zklamání. Ale bohužel, přihlásila jsem se teda potom na grafickou školu, protože mě nějakým způsobem vždycky zajímala ta estetika a to vizuálno. A cítila jsem se být velmi kreativním člověkem, který má rád tvořit. Takže to, že jsem nějakým způsobem skončila v salesu nebo v biznisu, tak mě vlastně překvapilo, protože tehdy jsem ani úplně nevěděla, co sales je. Nicméně už na té, já jsem byla na vyšší odborné škole, já jsem diplomovaný specialista, jo, ale neříkám si tak. Každopádně, co mě na té vysoké vlastně překvapilo, nebo v čem jsem se možná spíš utvrdila, tak že mě hodně baví komunikace. Na těch projektech, co jsme tam vlastně vytvářeli, tak mě nejvíc bavila ta konečná obhajoba před tím publikem, kdy musíš nějak jednoduše shrnout to, co jsi tam vlastně jako vytvořil. Takže jsem si říkala, OK, tak ona možná ta grafika nakonec taky nebude úplně ono, protože jsem tam viděla ty talenty, kteří byli extrémně našláplí a už jsem ani neměla v sobě takovou tu touhu se jim snažit dorovnat. Měla jsem pocit, že ty moje silné stránky jsou trošku v něčem jiným. A zároveň jsem vždycky chtěla něco vlastního. Tehdy jsem si ještě myslela, že firmu, biznis, protože to byly nějaké moje omezené jako znalosti toho, co vůbec biznis je. A pak už vlastně během té školy, když přišel covid, který to velmi zlomil, tak jsem si založila LinkedIn a začala jsem tam přispívat a začala jsem tam postovat své věci, ať už ty grafické nebo nějaké moje názory, co mě zrovna aktuálně zajímalo. A tam se mi potom ozval ty a potom už to šlo prostě celý úplně jiným směrem, což bylo to takový asi katalyzátor trošku, protože já jsem si neuměla sebe představit v 9 to 5 jobu. Myslím si, že pro naši generaci to zní, když se jich vlastně zeptáš na to, jestli by chtěli dělat 9 to 5 job, tak je to, jak kdyby se jich zeptal, jestli chtějí být třeba popeláři, jo? Že si myslím, že to takhle jako vnímají. Takže když se zeptám Gen Z, jestli pro mě chce pracovat, tak má pocit, že z nich chci udělat popeláře? Jo, myslím si, že trošku jo. A já jsem to tak vlastně vnímala taky, že já prostě nejsem žádná kancelářská krysa, jo. Já jsem prostě kreativec, umělec, ale zároveň jsem tam měla asi i tu sebereflexi toho, že než to začnu dělat já, tak se potřebuju trošku naučit a zjistit, jak to vlastně funguje a trošku nahlídnout i do těch procesů. Takže já jsem vlastně tehdy do testu to nastoupila, nebo ty jsi mě nahajroval na pozici social media, ne jako manažera. LinkedIn Guru. Jo. To byl rok 2020 teda, kdy LinkedIn ještě žádný guru neměl, tak ty si vlastně začala psát, dělat 2 příspěvky a tím zbyla jako LinkedIn Guru. Jo, a neměl. A ještě co bylo jako na tom zajímavé, tak bylo to, že LinkedIn byl dlouhou dobu jenom místo pro životopisy. A já mám pocit, že v tom covidu, jak prostě lidi byli zavření doma, tak se z toho už stala taková ta jako normální sociální síť. A já, jak jsem tam začala i normálně přispívat vlastně nějakým svým jazykem, tehdy to ještě nebylo prostě tolik asi normální. Takže mě to docela rychle vybouchlo na nějakou úroveň, takže v tu chvíli já jsem si řekla, aha, takže já jsem LinkedIn guru, vlastně jo, a myslela jsem si to. Nicméně ve chvíli, kdy jsem si vlastně už našla tu práci, měla jsem i spoustu dalších vlastně klientů, dostala jsem se fakt k zajímavým projektům díky LinkedInu, tak jsem si říkala, jo, tak já už ho vlastně úplně nepotřebuju a soustředila jsem se na tu svoji práci, no, takže je to možná něco, čeho trošku lituju, že jsem tam nepokračovala úplně v té konzistentnosti a v těch příspěvcích, protože teď už je to zase úplně někde jinde, už tam spoustu dalších lidí, ale zase já jsem takový člověk, co to bere tak, jak to má být, takže
asi to dopadlo tak, jak mělo. Nicméně k salesu jsem se dostala, takže jsem mě propojil s nějakou paní. Asi bohužel vůbec nepamatuju už jméno, ani kdo to byl. A jako mrzí mě to, protože jsme šli na tu schůzku a ona mi tam řekla, že z toho, jak mluvím, takže bych byla výborný salesák. A já, co to je jako? Co dělá salesák vlastně? Ona mi to popsala a v mé hlavě to znělo, že je to prostě třeba pojišťovák a já je neurážím prostě, ale není to něco, v čem se úplně vidím, ale znělo mi to, že je to člověk, který někoho k něčemu musí jako dotlačit, zmanipulovat, ale tak, jak mi to popisovala, tak jsem si říkala, OK, asi je to hlavně o té komunikaci, tak pojďme to zkusit. Takže já jsem vám to tehdy vlastně řekla, že bych se chtěla trošku posunout, že bych chtěla nahlídnout pod pokličku, že bych chtěla komunikovat s těma lidma, s těma klientama. Tak jsme se do toho pustili, no. No, já si pamatuju, že vlastně ty jsi měla hrozně autentický příspěvky na linkáči, kdy ty příspěvky docela dobře fungovaly. Říkám, OK, s tím bychom potřebovali pomoct vlastně v Testuj to. Tak jsme začali dělat na tom LinkedInu, pak ty si přišla vlastně s tím, že jsi měla tu schůzku a tím, že jsi mi připravovala vždycky reporty vlastně těch výsledků a ty si pro nás dělala nějaký grafiky, že jo, prezentace a podobně, takže my jsme využívali to tvoje takový jako starý grafický já vlastně. A pak se nám to vždycky prezentovala formou nějakých jako výsledků z těch socek, jo, plus jsme se jako bavili o těch jako prezentacích, jak to funguje a nefunguje a vlastně to hezky zapadlo do sebe. A pamatuju si, že ty jsi nám to prezentovala a pak říkám, mě hrozně baví vlastně to prezentovat, ty výsledky. To už si nepamatuju, ale zní to jako ano. A pak si vlastně přišla s tím, hele, abych chtěla jako zkusit sales, možná je to něco, co bych teda měla dělat. Někdo mi tady řekl, že jako vlastně jsem na to asi jako bych mohla na to být dobrá. A my jsme se vlastně domluvili na tom, že ty jsi začala vlastně jako SDR-ko. Tehdy vlastně to ještě podle mě jsme to ani nenazývali jako SDR-ko. A řekni se SDR-ko, podle mě to totiž moc lidí neví. Sales Development Representative je vlastně člověk, jehož úkolem je vzít si nějakou první část toho salesového procesu, kdy on má za úkol většinou dělat dvě věci. Jedna je nějaký outbound sales, to znamená oslovovat potenciální zákazníky s cílem je kvalifikovat, jako jestli jsou to ty správní zákazníci a domluvit s nima schůzku potom pro obchodníka. A pak je to inbound sales, to je, když přijde nějaký lead třeba z webu, zákazník, který by měl zájem o spolupráci, tak zase SDR je takovej vlastně jako gatekeeper, který sedí u těch dveří a ptá se, hele, jste vy vůbec ten správný člověk, se kterým bychom se měli jako bavit? Jo, takže je to o tom vlastně dostat se k těm zákazníkům, oslovit je, vybrat z toho ty správný, kteří jsou pro tu firmu, jako mají ten potenciál a vlastně základně jim představit to, co ta firma jako umí udělat pro toho zákazníka, jakou umí přivést hodnotu a domluvit tu schůzku potom pro toho dalšího člověka, který je v tom cyklu dál, což je ten, buď to je to founder, nebo je to ten obchodník, který potom jakoby uzavírá celý ten deal a posouvá to dál. No. Jo, kratší verze, navolávač. A jako on nemusí být, on to může být vlastně i člověk, který vlastně jenom dostává ty kontakty, jo? On nemusí jako aktivně navolávat, ale jako kvalifikovat. Ale jako jo, je to o tomhle, no. Je to ta první část toho jakoby salesového funnelu. A my jsme s tímhle začali, vím, že jsi měl jakoby super výsledky, že vlastně bylo zajímavý, a to je třeba pro mě jakoby extrémně zajímavý. Cold calling je extrémně jakoby nepohodlná věc pro spoustu lidí. Jo, já tím, že jsem dělal i door to door, tak to je ještě jako víc nepohodlný, to už si dneska málo kdo jako vyzkoušel. Tak pro mě třeba ten telefon byl jako luxus, kdy jsem se mohl schovat prostě za to sluchátko a najednou ty lidi jako mě neposílali někam jako přímo jako face to face, jo. Toho jsem se přesně bála, no, že ta práce vlastně bude o tom, že otravuješ lidi. Víš, že protože já sama jsem dostala několik telefonátů, které prostě ti nejsou příjemný a jenom jako ty lidi třeba necháš vypovídat nebo jim to potom típneš a já jsem se bála toho, že tohle bude ten případ. Ale pak mi vlastně brzo došlo, že ty lidi, který já oslovuju, tak jsou lidi, kteří reálně by mohli potřebovat tu službu, kterou my máme. Takže je to spíš o tom jim představit, co děláme a hlavně lidi, kterým jsem volala já, byli většinou manažeři, ať už brand manažeři nebo klidně i foundeři a to jsou lidi, kteří jsou na to prostě zvyklí. Takže je to spíš o tom přesně udělat nějaký ten hook nebo v něčem je zaujmout na to, aby si tě poslechli aspoň na tu minutu. Pro mě to bylo vždycky o tom hlavně dostat je prostě na tu schůzku, kde už si o tom můžeme popovídat trošku víc. Ale vlastně brzo jsem zjistila, že to nemusí být tak, jak já si to představuju, nebo jak si může neskušený člověk, který neví, jak to chodí, představovat, protože si myslím, že obecně my mladí se
hodně bojíme i toho jenom zavolat a kamkoliv, jako objednat si pizzu, víš, už jsme prostě zvyklí, že to máme na 3 kliknutí a myslím si, že je to fakt jeden z největších strachů hned vedle toho vystupování třeba na veřejnosti a tak prostě někomu zavolat, anebo i třeba zvednout telefon, kde jako nevidíme vlastně to číslo. Takže k tomu se možná dostaneme i později, až budu říkat, co dělám teď aktuálně, co jsou nějaké moje třeba tipy nebo triky, nebo jak jsem si to přehodila v hlavě, aby to pro mě bylo trošku příjemnější. Ale tohle je zajímavý, že vlastně ten stejný fenomén toho, že nechcem být v tom kontaktu, se odehrává i na té druhé straně v těch firmách u těch nakupujících. Jo. A dřív to bylo tak, že většinou čím se prodávalo nebo nabízelo jako dražší řešení, tím víc byl potřeba k tomu obchodník. A dneska vlastně jakoby ta hodnota tadyhle spolupráce, kdy ten nakupující vlastně se nechce s někým bavit, jako extrémně stoupá. Jo, že vlastně dneska spousta buyers už díky GPTčku nebo čemukoliv jinému je daleko víc informovaná a ta role toho obchodníka se opravdu jako dostává do toho, kdy já potřebuji být tím expertem jako v tom industrii, který dělám. Zároveň musím chápat jakoby tu propozici té své firmy a jsem víc takový průvodce. A vlastně je to daleko, jako podle mě je to daleko příjemnější, protože už se bavím s lidma, kteří už trochu jako vědí a tím úkolem té firmy je i ty informace jako ven k těm potenciálním kupujícím dostat. Jo, v čem si myslím, že jsem možná měla i výhodu pro začátek v tom salesu, co mi pomáhalo, tak mě obecně hodně zajímá i třeba řeč těla, poznat, jestli tebe třeba někdo manipuluje, nebo hrozně mě baví tady tyhle techniky. Já jsem četla spoustu knížek i třeba o psychopatech a tak. V dnešní době už se to říká o hodně lidech, ale pořád si myslím, že se to drží na tom 1%, ale myslím si, že spousta dalších lidí už začalo využívat vlastně ty jejich techniky, které jsou. A mě vlastně hrozně baví to poznat. Není to tak, že bych to úplně používala, ale občas si toho všímám, že je to možná něco, co jako přirozeně uděláš, ať už je to třeba to, že napodobuješ to, jak se někdo hýbe, nebo to, jak někdo jako mluví, tak jsem si všimla toho, že to dělám vlastně přirozeně. Nemyslím si, že to je úplně manipulace, spíš to je nějaký můj způsob asi komunikace, že chci být vždycky tomu člověku aspoň trošku blízko. Ale načetla jsem na tohle spoustu knížek, přečetla jsem spoustu podcastů a hrozně mě na tom salesu bavilo to, že můžu zkoumat tady tuhle stránku lidí. Takže pro mě paradoxně byly vždycky největší výzvy takový ti prostě protivní třeba jako, no nechci to genderově nějak specifikovat, jo, ale tak samozřejmě... Řekni jména. Ne, neřeknu, ale tak samozřejmě stalo se mi, že přijdeš jako na tu schůzku, jo, a tam prostě sedí jako ten pán takhle. Víš, a ty už prostě víš, že jako, a já tam jsem takhle. Že jako nechce, že chce jenom být jako na té schůzce. No je mu to úplně jedno, jako, ale už se tam nějak jako dostal teda, už ho tam, nevím, kolegové ho tam třeba přemluvili, tak tam teda je, a co mi teď jdeš říct, jo, a mě 22 let prostě. A teď já jsem věděla, že já mu mám co říct a to byla ta moje výhoda, že ve chvíli, kdy ty víš, o čem mluvíš, tak on ti nemá co říct. A můj takový jako challenge vždycky byl, že ten pán mě prostě bude mít rád na konci, nebo nemusí mě mít rád, ale prostě aspoň se zasměje, víš co. Takže mě to vlastně hrozně bavilo. Docela mě i bavily ty situace, kterých se naštěstí stalo málo, jo, ale když třeba na tebe někdo jako zvýší hlas, nebo je na tebe trošku protivnej, tak snažit se to jako otočit, nebo i sledovat ty moje reakce, vlastně, co to se mnou dělá. Takže myslím si, že v tomhle já jsem trošičku jako ne, že uchyl, ale hodně mě zajímá, jak lidi reagují, co způsobují v dalších lidech a proto mě možná i bavil ten sales jako takovej, no, nebo baví pořád. Ale za mě to je prostě jedna z nějakých základních propozic toho, jestli ty lidi budou dobrý v tom, co dělají. A to je to, že mají nějakou míru sebereflexe a přesně to jako občas se vidět v té situaci, jako vyplout z toho svého těla, podívat se na to jakoby z vrchu, nějak nezaujatě, bez emocí, tak extrémně pomáhá. Jo. Ty emoce velmi často ty situace jako ničej, že pak jako není schopný člověk jako dobře reagovat. Určitě no. A taky to vnímat ty lidi jenom jako lidi, že já jsem ze začátku, vůbec jsem nepochopila, když jsem se s někým domluvila, že přijde na tu schůzku, on tam třeba nepřišel. Takže moje nějaký možná naivní představy ze začátku, tak já úplně v životě jsem nikdy neměla problém s tím, že by mě lidi nějak neměli rádi nebo tak.
A samozřejmě jako stane se, jo, nesednu každému, ale už když jsem s nima byla v nějaké komunikaci, a to je to, co jsem poznala až jako v tom biznisovém světě, že s tebou někdo mluví a říká ti, jo, tak to zní vlastně docela fajn. Já už se jenom zeptám šéfa, já už si to jenom potvrdím a já už v tu chvíli jsem chodila za váma a říkám, super, máme prostě objednávku, jo, máme to potvrzený a ty máš podpis a já, no ne, tak to mi už pošle, ne, říkal, že už se jenom zeptá šéfa prostě a pak to nebylo a já... Prostě jak by to mohli udělat, jo, nebo jak tam jako nemohli přijít, takže možná ta sebereflexe tam za stolik jako ze začátku nebyla, ale to bylo něco, co mě jako velmi rychle profackovalo ze začátku. Ještě jsem v testu to měla takového staršího obchodního brášku, který mě tady tohle učil a který se mi vlastně za to smál, že ježišmarja, co čekáš, prostě to musíš potvrdit, že na tu schůzku přijdou. Takže bylo tam jako spoustu věcí, kdy jsem si říkala, pane bože, jako svět je zlej, lidi jsou zlí, já nevím, jestli to chci dělat, ale naštěstí se mi vždycky podařilo to nějak v té hlavě přepnout a asi tam vidět i tu hodnotu, co jim můžu přinést a k tomu samozřejmě napomohlo, když už se nějaký ten deal uzavřel, ten klient byl spokojený a ideálně mu to vytrhlo i třeba nějaký trn z paty. To byla značka Ideál. Značka Ideál. Hele, prosím tě, to je hrozně zajímavý. Tadyhle ty okamžiky, kdy jsi měla takovou tu počáteční naivitu. Dokážeš si vzpomenout ještě teda mimo toho, že ti řekli, že přijdou na schůzku a pak nepřišli a ty jsi z toho byla zklamaná, že ti řekli, jo, to se nám líbí a ty už si myslela, že máš vyhraný ten deal. Napadají ti ještě nějaký okamžiky, které třeba jako byly zásadní, kdy jsi zjistila, že to je vlastně úplně jinak? Jo, myslím si, že co bylo taky hodně zásadní ze začátku, tak já jsem cítila, nebo myslím si, že většina obchodníků tak cítí ten tlak na to přinést ty peníze, že ty nějakým způsobem vnímáš, že ta firma se na tebe spolíhá a já jsem to ze začátku měla v hlavě, tak hlavně to uzavřít, prostě hlavně ať je to uzavřený ten klient, co nejdřív, za co nejvíc peněz prostě a ať už tady ty peníze máme a pak když to nebylo, tak že, to bylo prostě špatný, takže přepnout si to v té hlavě tak, že raději to neuzavřít, než aby to byl potom průser, tak to jsem se taky potřebovala naučit vlastně tou těžkou cestou. A vím, že to byly věci, co ty jsi mě jako vždycky říkal, nastavit správně očekávání, což já jsem si říkala, ne asi prostě, jako jak to můžu nastavit jako nesprávně, vím, co děláme prostě, vím, co dělají oni, vím, že tam ten fit je, tak jako jasně. Ale byly to přesně ty situace, kdy ten klient mi říkal, no ale my bychom třeba potřebovali recenze na Google a já, no jasně, jako tak to dokážeme, že jo, tak jsem se také v rychlosti jenom zeptala, kolegyně mi řekla, jo, tak jako asi to zvládneme, ale není to jistý, ale já jsem na tu schůzku šla s tím, určitě to tam budete mít a on, OK, a kolik teda jako těch recenzí tam bude, 90%, 80% a já, jo, jasně, prostě víš, a pak to bylo uzavřený, já jsem se jako plácala po rameni, že je to vlastně skvělý a pak tam bylo 50%. A tam mi došlo, že já jsem ten člověk, který musí jít za tím klientem a říct mu, sorry, tak tam prostě nějak se to kolegyně jako nepovedlo, ale nemůžeš to jako na ní hodit, že jo, prostě je to tvůj problém, že jsi to tam uzavřel špatně. Takže stalo se mi pár takových situací, kdy jsem ty očekávání nastavila špatně a pak z toho byl průser a tam mi došlo, že tyjo, tak to je úplně ztráta vlastně času. Může se stát i to, že je to vlastně i ztráta těch peněz, protože tam může dojít k nějaké jako kompenzaci, když ten klient opravdu není spokojený, takže přišel moment, kdy jsem si řekla, že to za to vlastně nestojí a že to není úplně o tom výtlaku, jenom rychle to uzavřít a rychle sem ty lidi přivést, ať si to rychle vyzkouší, ale je to vždycky především o té kvalitě toho výstupu, co jim dodáš, protože já jsem ten člověk, který je za to zodpovědný, já jsem ta tvář prostě té firmy, jo, pro toho klienta. takže tohle bylo taky důležité zjištění, to si myslím, že přišlo tak třeba po roce a půl, něco takového. V očekávání si říkala, že jo? Jo. Říkala si o tom jako nebejt naivní a mít představu, že každý přijde potvrdit si to dopředu, že deal, dokud není podepsaný, tak není jako uzavřený. Jo, vidíš to? Já ani nevím, co vím, ale jednu věc jsem ještě chtěla říct k tomu navolávání a to, že lidi z toho mají hodně strach, ale mě pomohlo si říct, že co se může nejhoršího stát. A je to klišé, ale fakt, co se může nejhoršího stát. Maximálně ti to jako típnou, ale většinou se stane jenom to, že ti řeknou, nemám v tuhle chvíli čas, zavolejte příště. A tam já už vím, OK, tak to je to, co říkám já.
když nechci, aby mi někdo už volal, tak řeknu, jo, tak mi zavolejte a klidně řeknu i konkrétní čas, zavolejte mi zítra ve 3 a to vám to zvednu. Takže oni, když mi tohle řeknou, tak já jim řeknu vždycky, pane, teďka to jméno, já vím, co to znamená prostě. Já vím, že klidně mi to řekněte, že nechcete, klidně mi to řekněte, já vám volat nebudu prostě, já vám jako to nechci tlačit. A tam je to místo, kdy se to v nich trošku vlastně zlomí, že OK, tak to není takový ten klasický jako cold call, takže si myslím, že je hrozně důležitý, ať už má ten člověk jakoukoliv personu, tak i do toho prostě dostat. Jo? Takže já do toho dostávám takovou tu svou jako bubbly energii prostě, kterou mám a vlastně mi to funguje a proto mám ty velký konverze. Ne kontroverze, já jsem chtěla říct kontroverze. Ty velký kontroverze máš kvůli tomu, že jsi v bubbly. Vysvětli prosím tě, co to je bubbly. Bubbly, tak mě nazvala jedna bývalá kolegyně. A to prostě taková, jaká jsem, jakože... Jako bublina? Ne, tak asi... Já jsem vysvětlil SDR, musíš vysvětlit bubbly, jinak to nejde. Jo, dobře. Tak, nemuselo by se na první pohled úplně zdát, že jsem takový ten vážný profesionál. Já si o sebe myslím, že v některých věcech profesionál jsem, ale pořád se snažím držet takový to svoje jako vnitřní dítě. Jo, že mám ráda uvolněnou komunikaci, mám ráda odlehčit situaci, pokud to jde, takže jsem taková prostě jako asi energická, víš, že... A to byl ze začátku by the way taky problém, protože jsem mluvila strašně rychle a chtěla jsem jim to všechno hrozně říct na té schůzce, takže i tady tohle vlastně přepnutí do toho, že spíš se ptej a buď potichu, tak... Bomba. Tak to bylo taky těžký, no. Ale to je za mě asi jako největší game changer, je to, když se naučí obchodník jakoby dobře ptát těch zákazníků a fakt mu jako reálně jde o to zjistit, kde mají ty zákazníci problém, nebo kde ten problém mají, ani si to neuvědomujou. A pak až teprve jako na to se snažit jako namečovat to řešení nebo tu službu nebo produkt, který tam nesu. A to, co on jako umí udělat, tak to je jako asi zásadní. No. A to ono to vede i k těm očekáváním, že pak najednou jako hezky fungují, že dohromady a pak se to dodá, ten zákazník je spokojený, když je spokojený, tak to řekne dalším zákazníkům, oni přijdou noví, že jo, takže jako hezký jako je to tak. cyklus, no. To jsi řekl hezky. Super, hele, a když si teďka představíš, že máš kouzelnou hůlku, jo, z Harryho Pottera, jo, no. A měla bys já ji mám, já si to nemusím představovat. To je super, pro ní zajít? Ne, nemám ji tady, ale mám ji doma. Hele, a teď pro tu svoji práci, i ty, když jsi zvyklá jako dělat hodně i v terénu a podobně, jak má vypadat jako ideálně tvoje prostředí, aby se ti vlastně jako fungovalo dobře? V terénu? Co to znamená? Ne v terénu, no tak beru, že seš někde prostě zrovna, nevím, na chatě pracuješ, nebo seš na home officeu, jo, prostě, že to prostředí nemusí být vždycky stabilní, ale jako spousta lidí to má naučený, takže potřebuje jako něco k tomu, aby se jim jako dělalo prostě dobře. Jo? A co jsou třeba pro tebe ty klíčové věci, které ti to pracovní prostředí jako zpříjemnějí tak, aby si jako byla co nejvýkonnější? Takže kdybych mohla mávnout kouzelnou hůlkou, tak taková moje ideální představa je, že odpoledne jedu někam na schůzku, ideálně na osobní, prostě pobavit se s lidma, potkat se s lidma a potom odpoledne tak klidně jít do toho kanclu. Já jsem měla vždycky štěstí na super týmy, kde mě vlastně bavilo mě tam pracovat, spíš byl problém, jakože jsme možná někdy až moc kecali, než jsme měli, ale myslím si, že je fajn i být občas in-house a slyšet vlastně, co tam kdo řeší. Takže asi bych nechtěla být celý týden jenom zavřená doma v barokní sípce, ale mám ráda tu kombinaci a to budu mít asi tak obecně v životě ve všem. No. OK, takže i to jako prostředí v průběhu dne nějak jako měnit, aby to nebylo prostě furt stejný. I to jako Praha, Brno vlastně. Mně se líbí nakonec oboje a líbí se mi být tak nějak jako mezi tím, baví mě i řídit, takže mě baví mě i jet třeba do jiných měst. Jsem měla, že třeba jako Ostrava a tak to se vždycky cítím úplně jako důležitě, že prostě jedu až někam tam dělat business. Takže tohle mě vlastně baví, tady tyhle dospělácký jako věci, kdy řídíš někam na dálnici a jdeš na schůzku. Super, super, paráda. No a když si představíš teďka, ať se ještě dostaneme víc k tomu, jakoby, co děláš, protože jsme si řekli, že jsi prošla někam jako k salesu, ale dneska už to, co tě naplňuje, tak je podle mě jako sales tam asi furt hraje nějakou roli, ale posunula ses někam dál. Kde seš teďka? Jo, já vnímám sales asi jako vlastnost.
no, kterou jsem ráda, že mám a kterou teď můžu využívat, ale už ve mně asi začala bublat taková ta kreativita, jak jsem bubli. Takže na začátku tohoto roku tak už jsem měla pocit, že bych chtěla vlastně začít asi tvořit nebo budovat něco vlastního. Nějakou dobu se mi to tak jako uspořádávalo v hlavě, co to je, a pak to vlastně přišlo velmi přirozeně. Přidala jsem se bez jakýchkoliv očekávání do organizace Den pro školu, což je v podstatě dobrovolnická organizace pro lidi, kteří mají nějakou expertízu nebo mají něco, co by chtěli komunikovat směrem k mladšímu publiku. To je vlastně něco, co mě vždycky zajímalo. Já jsem hrdým zástupcem generace Z a mám ráda jako naše přístupy, naše pohledy. Samozřejmě ne vždycky, ale baví mě ty diskuze na tyhle témata. Takže vždycky to bylo něco, co jsem si představovala, že bych chtěla dělat. Přihlásila jsem se tam, dala jsem si tam nějaké své témata, které bych chtěla řešit, takže ať už je to nějaká jako jak si vlastně definovat úspěch, jak si třeba najít práci jako Gen Z, protože to je to, čím já jsem prošla. Víš, takže jsem tam dala tyhle témata a vlastně mě překvapilo, že velmi brzo, už asi 2. září, kdy začíná školní rok, tak už mě oslovily třeba 3 školy, takže mám pocit, že to téma rezonuje. Teď vlastně 2 týdny zpátky tak jsem měla první přednášku a bylo to hrozně fajn, bylo to něco, v čem jsem se dost našla, protože mám pocit, že pořád mám k těm dětem tak nějak jako blízko, ať už tou kulturou, reality shows, který sledujeme, ale mám prostě dost podobný jazyk jako oni, takže tohle bylo něco, co mě zaujalo a došlo mi, že je to vlastně i jedna část mojí práce, protože kromě toho, že pořád jsem v salesu a pomáhám vlastně v Sirius Media otevírat ty dveře a jsem tam právě na pozici toho SDRka, tak potom mám ještě i další práci, kde vlastně se snažím najít juniorní obchodníky a dostat je rychleji do toho procesu a využívám tam vlastně ty přístupy, co fungovaly mně, což je fajn, že tam nikdy nejsem jako v pozici nějakého učitele, protože nemám teď pocit, že bych něco mohla učit, ale spíš taková starší ségra, která už je díl dospělá a může třeba jenom ukázat, co fungovalo jí, ale vlastně nevím. Já nevím, ale jenom tak zkouším. Takže dostali se ke mně tady ty školy, já bych chtěla tady tyhle témata víc otevírat, je to možná i něco, na čem bych chtěla trošku postavit nějaký obsah, který budu sdílet, a zároveň bych chtěla i lidi ve firmách, kteří jsou třeba trošku starší, jo, ať už mileniálové nebo boomerové, tak jim trošku přibližovat to, jakým způsobem s náma pracovat, protože si nemyslím, že je to jenom o tom, že jsme líní a že nechceme pracovat. Myslím si, že je to o tom, že chceme pracovat efektivně, že chceme, aby to, co děláme, mělo smysl. Takže se mi líbí být vlastně takovým tím mostem mezi tady těmato 2 protipolama a trošku je naučit spolu víc komunikovat, takže to je to, co teď dělám. Super. Tak jo, ale za mě asi takhle všechno, moc díky, skvělý talk. Určitě bych se rád pobavil víc o těch rozdílech Gen Z a Millennials, protože já jsem zase hrdý mileniál, tak hodně hrdý. Tak to můžeme někdy příště probrat, jaký je rozdíl mezi tím, když nosíš Air Force a Samby, že jo. To je hrozně důležitý. Super, no tak jo, tak díky. Tak jo, děkujeme.